dámy a pánové, vítáme ve vlaku Supercity Slovenská Strela cestující, kteří přistoupili ve stanici Pardubice hlavní nádraží. Náš vlak zastaví ve stanicích Brno hlavní nádraží, Břeclav a Bratislava hlavní stanice, kde svou jízdu ukončí. Informace o doplňkových službách a přípojích naleznete ve vlakovém průvodci a nebo vám je ochotně sdělí palubní personál. Děkujeme vám, že využíváte služeb vlaku Supercity Slovenská Strela a přejeme vám příjemnou a ničím nerušenou jízdu. Ladies and gentlemen, we welcome on board the Supercity Slovenská Strela train passengers who have got on at Pardubice Hlavní nádraží. Our train will stop at Brno Hlavní nádraží, Břeclav and Bratislava Hlavná stanica, where it will terminate. More detailed information about the complimentary services and connections can be found in the train guidebook, or simply ask our cabin staff. We wish you a pleasant journey, and thank you for choosing the Supercity Slovenská Strela train today. Sehr geehrte Damen und Herren, wir begrüßen an Bord des Zuges Supercity Slovenská Strela die Reisenden, die im Pardubice hlavní nádraží zugestiegen sind. Unser Zug hält in den Bahnhöfen Brno hlavní nádraží, Břeclav und Bratislava hlavná stanica, wo die Reise dieses Zuges endet. Nähere Informationen über unsere Serviceleistungen und über Anschlussmöglichkeiten finden Sie in der Reisebroschüre oder fragen Sie einfach unser freundliches Zugpersonal, das Ihnen gerne weiterhilft. Wir danken Ihnen, dass Sie sich für Ihre heutige Reise den Supercity-Zug Slovenská Strela ausgesucht haben und wünschen Ihnen eine angenehme Reise.